jsme udělali maximum pro to, aby jsme přenesli tu ideu toho imperiálu jako do terénu. Myslím si, že se to docela dobře povedlo. Já si myslím, že v těchto věcech je vlastně budoucnost takových těch food festivalů, kde ty lidi už z toho jídla, jako z toho papíru, vlastně si chtějí taky občas sednout a najít se normálně příborem a hezkým kulturním prostředím. Je to super, máme krásný počasí, je tady super jídlo, pití a spousta dětských atrakcí, takže malý si to užívá. Napít. Dneska jsem ochutnala meníčko od Zdeňka Polreicha a bylo fakt super. Já jediný, co jsem si dal, tak bylo pivko a mají ho plzeňský. Na Fresh Festival je super. Super akce, hezký počasí dneska, dobrý jídlo. Co se týče prostoru, je to fakt tady krásný. Počasíčko včera nás trošku jako rozvyklalo. Pršelo nám se odpoledne, ale dneska se to náramně vyvedlo. Tady potom si uvidíte hromadu lidí, co zrovna obědvá. Máme tady slávky, ústřice za nás, klobásy, vína, káva, restaurace. Dnes se to tady opravdu vydařilo. Dáváme si pěknou pohodičku tady. Užíváme si to jídlo, no, tady hlavně. Že jo, kolego? To je úplně super, parádna atmosféra, těšíme se na večer, budeme fandit našim bratom a doufáme, že to dotiahneme dneska do úspěšného konca. A zatímco vedle probíhá Fresh Festival, tady začne druhá kvalifikace na Velkou Pardubickou. Letošní Fresh v Kroměříži poprvé, fakt jsem si to strašně užil, každý by tohle měl zažít. A já musím říct, že máme za sebou úplně skvělou festivalovou tour a moc děkuju všem, hlavně vám, návštěvníkům festivalu, kteří jste přišli ve velké množství. Děkuju všem partnerům festivalu, díky kterým právě takovýhle skvělý festival můžeme dělat. Děkuju, že nám zachováváte přízeň a já doufám, že se s váma uvidíme i příští rok.